násobení číslem 3, strana 12, cvičení 4, přečteme si zadání, znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha A. Máme 6 košíků. Do každého košíku dáme 3 meruňky. Kolik meruněk potřebujeme? Počet košíků, informace je zde 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znázornění souhlasí. Meruněk v jednom košíku. Do, košíku, do každého košíku dáme tři meruňky, takže po třech. Pustím se do znázornění, teda teď mě to musí os trochu odsejpat, abyste na mě dlouho nečekali. No a mezi tím už přemýšlejte o příkladu. Šest košíků zaplňuji a vidíte, že všude dávám po třech. A už mě radíte. Příklad. Ano, už to slyším. Šest krát tři. A mohli jste si to při tom znázorňování vypočítat. Šest krát tři rovná se osmnáct. Kolik meruněk potřebujeme? Potřebujeme na začátku velké písmeno. bu je. Me potřebujeme osmnáct. Co to bylo za ovoce? Meruněk. Me ru něk. N -e s háčkem. Něk. Meru něk. Tečka na konci věty. Tahle slovní úloha docela šla velice rychle. Tak ať vám to jde taky tak.